Násobení číslem 8, strana 1, cvičení 3. Přečteme si zadání, znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si zadání slovní úlohy. Jarka má čtyři košíky. Do každého košíku dá 8 okurek. Kolik okurek potřebuje celkem? Doplníme zápis. Počet košíků. Tady jsou čtyři, je to tak? Ano. Počet košíků čtyři okurek v jednom košíku. Do každého košíku dá 8 okurek. Tak jdeme na to. No tak, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá. No jsou tam naskládaný, nedají se potom už přepočítat. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, tak pojď Pět, šest, zase sedm, osm neposlušný okurky. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, pět, šest, sedm, Awesome, akor kebyly trochu neposlušné. No ale kolik ich bylo? Kolik jsme ich dali po 8 na 4 košíky. 4 košíky krát 8. Tak, kolik ich bylo? Tady jich by bylo 8 plus dalších 8. 16 plus dalších 8. 24 plus dalších 8. 32. 4 8 rovná se 32 kolik okurek potřebuje celkem kdo? Aha, Jarka. Takže odpověď Jarka, velké je na začátku, věta i jméno, Jarka potřebuje, potřebuje 32 o rek. Konec věty. Tečka. Trošku neposlušné okurky. Nechtěli mě skákat do košíku, no ale kolik okurek potřebuje celkem? 4 x 832. 32. Jarka potřebuje 32 okurek. Stejně jsme to zvládli. Tak, teď vám držím palce.